velice rád jsem přijal pozvání Pepi Savička, abych přijel pomoci s tímto koncertem. Od příjezdu opravdu všechno funguje, je to i vzletná praxe. Akorát s Pepem jsem se pokusil něco dokonat a když jsem přijel, tak na dveřích šatny jsou napsaná jména a na té šatně, kam mi poslali, bylo napsáno Zajíček, Vrána, Vincour. Tak jsem popřemýšlel a vtipem jsem to všechno rovnal a dopsal jsem a na té šatně teď napsáno Zajíček, Vrána, Vincour, Kocour. Tak, kouraky. Kovrátní sbor vyšel z celé covidové lapály asi nejvíce posílený a zocelený. Přes všechny komplikace, zrušené koncerty a turné se dokázal během krátkého času postavit na nohy a před 2 měsíci absolvoval náročné portugalské turné v nádherné oblasti Algarve. Po novoročním koncertu začnou komoračky, tak se jim říká, připravovat program na oslavy 55. výročí sboru, kde ten plánovaný termín 19. března, kde ponesou největší odpovědnosti za zdárný průběh jubilea. Dnešní vystoupení komorního sboru oslobí hoboistka Alena Jestřebská a sekundovat jí budou Kristýna Buchalová a Cecilie Hajvardová. Klavírního virtuóza Tomáše Vránu snad není třeba představovat a dále sóla zaspívají Barbora Petruňáková, Alenka Válová a Anička Urbanovská. Uslyšíme tyto písně. Bedřich Brýdl, Zavítej k nám dítě malé, Václav Ptáček, Pásly ovce Valaši, Antonín Tučovský, Byla cesta ušlapaná, Jiří Pavlica, Vteřina ledu, Úprava barokní koledy Adama Michna z Otradovic, Chtíc, aby spal a na závěr africký tradicionál Siomba. Komorní sbor.